úterý. Rád telefonuje za chůze a tak kvůli důležitým hovorům odchází na terasu. Přes sebe si přehodil temně modrý prošívaný plášť a pod ním má pletené dvouřadé sako. Je nepodšité a bez vycvávek, takže kopíruje siluetu těla. Košile s geometrickým vzorem je se sakem stylově sladěná do mojí oblíbené barvy. Hlubiná modř. Luxusní pánský oděv je dobrodružství. Citlivé kombinování barev, výběr exkluzivních materiálů a dokonalá silueta. Opravdový muž nikdy nepodléhá trendům. Stojí nad nimi. Dnes je úterý a před chvílí jsme dostali šanci, která se nebude opakovat. Do naší firmy by rád vstoupil nový investor. Jmenuje se Benjamin Coat a za svoji týdenní rentu může postavit nemocnici.